Kristýna Plíšková před malou chvíli získala první klíčový bod pro Spartu, tak jaký to byl zápas? Velice těžký, trošku síla docházela ve třetím, nebo hlavně ve druhém setu teda. A já jsem ráda, že máme bod, myslím, že vedle se bod neudělal, nevím přesně. Ne. Tak jsem ráda. Když přejdeme po stopách toho zápasu, co rozhodlo v prvním setu? Já myslím, že jsem nastoupila docela slušně, hrála jsem rychle, dobře jsem servírovala. Servis je prostě vždycky u mě dost důležitý, takže to asi rozhodlo. V druhém setu tam byla zajímavá hra v deváté hře, kde jste měla několik výhod na rozhodnutí zápasu, ale nakonec jste to nezvládla. No, já si myslím, že to trošku byl takový rozhodující game, já jsem pak teda svůj servis úplně odezdala. A to byla škoda, no, kdybych ho vyhrála já, myslím si, že bych to udolala na dva takhle, ale dobrý i takhle. A co třetí set? Třetí set, jako si myslím, že jsem byla lepší prostě od začátku, změnily se hlavně, byly nový míče, což mi trošku pomohlo a taky to tak dopadlo. Když se vrátíme trošku ke včerejšímu dní, jaká byla vaše první reakce, když jste se dozvěděla o Petře? Já Petru asi nebudu komentovat, je to smutný a jí přeju, ať se rychle uzdraví, ať ji zase všichni vidíme na kurtech, ale to je tak všechno, co k tomu řeknu. Tak